tady. Tebe nemají rádi, ty jak přijdeš vole, tak ti jde do prdele, to mi řekni. To už tam byl, to už jenom přesně to měl. Počkejte, metra půl tady. No, přetěrák je tam. Tak je ty koleno. Tak jim musíš pak tak se nezdíš než Máre. Máre teď pojede, teď půjde. Je to samej? Jak ti říct, jestli to nejsem samej? Nebo je mu hodně podobnej teda. Nebo hodně podobnej. Začal prvního času. Má to stejnou hubu, takovou. No malinký, ten je malinký. To je stejný. To je to nejde. Pěknej. Nedá bych ho. Tam je skvělý tu bontek. A za hele, pěkně. Páně máš. Můžu tak jít? Ukaž ho. Za piskule. A tu hubu? Já mám nesplněno. Šupy, a tak. Paráda.